tak jiná znělka, jiný seriál, ale pořád je to naviják. Jsem domluvený na nový seriál na spolupráci s firmou CheckNinf CZ s Pavlem Adamovským a ten mě oslovil, že bych chtěl, abychom udělali takovou speciální sérii o rybářských stylech. Je to víceméně pojmutý jako pro začátečníky, a já jsem si na to pozval Vojtu Ungra. Ahoj, o to. Čau, čau, Vigi. Ahoj. Spolu, <laughs> spolu jsme tady dělali v Kařezu jeden rozhovor, památnej, že jo, prostě velice výživný. V dnešní době má, já nevím, x tisíc lídnutí, takže když tak se na něj můžete mrknout. No a my bychom začli takovou vlastně Vojtovou specializací, dalo by se říct, i když Vojta je samozřejmě fantastický suchý muškař, jo. <laughs> A začali bychom nymfou. Ano, ano. To je taková tvoje jako, uh, asi nejoblíbenější disciplína? Ale, uh, dlouhou dobu to byla moje nejoblíbenější disciplína. Teďka aktuálně. A teďka aktuálně uh, se vracím k tomu, k tomu rybaření s tou šmírou víc a víc. Jo, takže, takže dneska, když si můžu vybrat, tak. Tak jdu chytat ze šňůrou, ale, ale je pravda, že co se těch závodů týče, tak ten francouz mi jako hodněkrát dost pomohl. Jo, jo. No, tak ono, o efektivitě francouze se nemusíme jako, uh, jako přijít. A vlastně, když mi říkáme chytání na nymfu, tak v dnešní době víceméně skoro všichni myslí Jasně. prostě jako francouze. francouzská nymfa. Francouzská nymfa. Si, tak uh, já mám tady nějaký itinerář, podle kterého chci jet, uh, když uh, prostě můžeme se tak jako nějak doplňovat. Uh, když řekneš nebo řeknu nymfa, co si je vlastně jako chystáš, jo? Hmm. Prostě myslím tím prut, naviják, šňůra, návazec a tak dále. Jasně, když, jak to jasně, poskládáš, do to vybavení. Jasně, Berte to když tak jako takovou vstupní informaci, jo? Prostě jasně. kolem nymfování francouzský. No. no. tak uh, asi bychom mohli začít, uh, začít prutem, že jo? Uh, kde uh, asi nejdůležitější bude jeho dílka. Uh, kdy já bych určitě as, uh, nenymfol s prutem uh, kratším než 3 metry. Fakt to máš až takhle, hmm, jo? Hmm, hmm. Uh, samozřejmě 9,6 stopy, 290 cm se dá taky, taky někdy využít na nějakých menších říčkách, když to třeba je zarostlý nebo, nebo podobně, ale dá se říct, že i na těch nejmenších potocích chytám na, na 10 stopí pruty. Uh -huh. S tím, že od loňska vlastně jsem začal testovat i delší 10,6, který mají taky svoje nesporné výhody. Uh -huh. Uh, ale i pár uh, malička nevýhod. Takže člověk musí, člověk musí vždycky vždycky správně určit. Mhm. Uh, Jde o to, že s tím ještě delším prutem než 10 stop se dostaneš samozřejmě ještě o něco dál. No, vysvětli, když tak posluchačům, hmm. co myslíš, dostaneš se dál. Hmm. Jo? Protože... To znamená, že člověk dokáže ty mužky dostat do větší vzdálenosti a, a hlavně je dokáže v té vzdálenosti delší i, i kontrolovat, což je asi nejdůležitější. Hmm. A, a vlastně v té vodě správně vést, protože pokud tu nymfu člověk v té vodě nevede správně, tak samozřejmě záběr bývá vyloučen. <laughs> yeah <laughs> Jo, takže takže na to klasické nymfování používám desetistopou, desetistopou trojku. S tím, že jak už jsme možná říkali před těmi třemi dvěma lety tady u mě, tak, tak já používám hlavně pro ty Aftma 3, uh -huh. který si myslím, že i na to naše závodění od těch 15 do, do 45 cm jsou, jsou úplně v pohodě. S tím, že pokud někdo by chtěl chytat ultrajemný ultra vlasce, opravdu malý opatrný ryby třeba, uh -huh. tak klidně může zvolit i dvojkový prut, klidně jedničkovej. Možná u toho jedničkového bych šel na těch 9-6 stop. A, a samozřejmě pokud někdo jezdí jezdí na sever, třeba na Velký Lipany a přes 40 cm pak asi bych šáhl po Aftma 4, mm -hmm. A pokud někdo chce nymfovat ve Slovensku, na Zélandu, na Traunu a, a tam, kde může chytat ryby v rozmezí 50 až 70 centimetrů na, na, s francouzským návazcem, pak bych určitě zvol, zvolil pětkový prut. Mm -hmm. Mně se líbí uh, taková jako mnemotechnická pomůcka, kterou prostě mě naučil Frantahanák, že vlastně víceméně to první číslo, ta aftma, jakoby když se přidá 10, nula, ano, když se přidá tak, nula ano. prostě, tak vlastně by mělo jako, určovat tu cílovou velikost ryby. By, tak. To znamená trojka do 30, čtvrka do 40, pětka do 50. Samozřejmě ono uh, záleží taky na dovednostech toho rybáře, no, jo, no, prostě. A víceméně uh, závodníci vždycky jdou trošku dojemnějšího chytání, jo? No, člověče, já si myslím, že do toho nejmenšího uh, chytání uh, dneska, dneska chodí chodí lidi, kteří úplně nezávodí. Uh, protože si myslí, že závodníci to používají, ale... Uh, no, dobře, uh, beru to tuto... není, ale možná máš pravdu, tak jsou, jsou, různé jsou, jsou taky různý enklávy. No. Ano, ano, ty jo, mě zrovna se, ta napadla seberomorava. prostě tam, tam jedou jedničky ta je pravda. pořád, je pravda. ale uh, že jo, prostě jde o to, že pokud chytáme pro zábavu, tak uh, tu rybu prostě tou jedničkou strašně trápíme. Jo, tak. Prostě to zdolávání by mělo být jako relativně rychlý, protože pokud ryba uh, vlastně od muškaře bývá minimálně poškozena jako fyzicky, ale může být poškozena prostě jako ne, ne, ne psychicky, ale, ale vlastně jako vlastně lakátem, že no, unavená. No, no, a spousta tady tak. může umřít následkem prostě nebo uhynout následkem prostě té jako, no, no, Prostě tak. Jo, takže, takže co se týče dílky prutu 3 metr a víc. A uh, co se týká jako značek, máš nějak jako to nějak ujasněný, prostě kterou hele, používáš? Uh, já, já dá se říct, tam na dvě značky. Uh -huh. uh, jedna z nich je uh, samozřejmě Hanák Competition, Jasně. kde si myslím, že to je za ty peníze úplně ta nejlepší volba, uh, co, co člověk může v dnešní době tady uh, uh -huh. v, nejenom v Čechách, ale asi asi možná na světě koupit. Uh, s tím, že uh, co prut, uh, tak uh, to, to spokojenost z mé strany, uh -huh. uh, a potom jsem od malička fanouškem značky Sage. Yeah. Takže tohle jsou pro mě dvě dvě stěžení, uh -huh. dvě, dvě stěžení značky. Uh, dokonce by se mi jednou ve Vsetíně stalo, že uh, kam jsem si teda uh, kvůli, kvůli temnějšímu prostředí kolem řeky uh, vzal, vzal, uh, vzal uh, levnější prut v úvozovkách, takže hanácký, a, a i s tím, že jsme tam tenkrát tolik nenymfovali. a až vlastně po půl hodině, když jsem teda nimfoval, jsem zjistil, a, že nedržím Sage ale Hanáka, takže rozdřez poznal jako přesně ten okamžik. Tak. Přesně tak. Takže to by bylo asi, to by bylo asi k prutu. Co okay. se týče, týče navijáků, já mám radši, když naviják je těžší, to znamená, když při tom nymfování chytnu prut, mám radši, když se mi překlápí směrem nahoru, to znamená, mám radši těžší navijáky, kolem těch 150 gramů, mm. s tím, že u toho navijáku je velice opravdu velice důležitá pevná klec. Což dneska vlastně na od, od Hanáků skoro všechny mají, případně to jde, to jde samozřejmě dohledat že ho, v katalogu, který mají, který ne. Možná bys mohl asi ukázat, ukázat, co to, co to je a, a proč to tam je. Snažím se. Nechci to úplně vytáhnout, protože vím, že potom, když se to vytáhne, za to, to komplikovaně zase šroubuje na zpátek. Tak. Tak. Takže o to se jedná. O toto se jedná. Jo, že vlastně to má, jako některé ty odlehčený navijáky, prostě tady tu klícku vlastně nemají a potom uh, nastává problém, když máte ten jemný uh, nymfovací návazec francouzský, že se to dostává prostě pod tu cívku. A vlastně za. No. Tím pádem, a hlavně to bývá problém třeba na nymfování na větších řekách, na větší vzdálenosti, uh, kde, když se to tam dostane uh, vlastně za ten, za, ten, uh, za ten naviják, že jo, to je vlastně... Potom uh, tohle místo uh, a uh, podaří se vám zaseknout ryba uh, 50. plus Tak většinou je po ní. Uh, Co trhá, to zasekne trhá, no. zasekne se to, nefunguje to, nejde na vět hmm. Takže na to pozor. Uh, určitě, když si budete kupovat na Věják uh, vyloženě na francouzskou nymfu, tak uh, určitě s pernou klecí. Ten to Aktuální to má, novinka. Ten to má taky vlastně. Přesně no. tak. Nejnovější. Uh, nymfo, nymfovací naviják od, od, od Hanáku. Uh, nic víc bych asi, asi, asi neřešil. Ty brzdy, ty, přesně tak. Uh, ty, uh, ty, brzdy dneska na, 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 většině navijáků jsou, jsou vymazlený, fungují uh, s tím, že samozřejmě brzdu uh, na navijáku používáme fakt jako až asi od těch 40 cm plus. Jo. Mm -hmm. uh, s tím, že je dobrý se, se na ní spolehnout. Co se týče toho návazce, tak samozřejmě jsou tady, jsou tady nějaké dvě cesty. Jedna z nich je ta starší, kdy jsme používali nějakou starou, starou popraskanou šňůru, na kterou jsme si dali 20 metrů nějakého žlutého vlasce a plus nějaký signalizátor. S tím, že vlastně dneska, nebo respektive my už nějaký pátek, že na závodech, Musíme uh, používat uh, nymfovací šňůru neboli trojnulku. Uh -huh. Je to vlastně nejslabší šňůra, kterou, kterou lze sehnat. Jasně. Uh, s tím, že uh, musíme to používat proto, protože návazce, uh, celková dílka návazce, uh, jak francouzského uh, tak, uh, tak chytacího, to znamená toho chytacího vlastce, byla FIPS můž omezena na dvojnásobek dílky prutu. To znamená, pokud mám 3-metrový prut, mít francouzský návazec, včetně chytacího návazce v dílce 6 metrů. Po posledním mužku, že? Jo? Přesně tak. No. Pozor na to. Tohle pravidlo vlastně teďka začaly určitý územní svazy zavádět, a to nejenom na obstruhových vodách, ale i na mimo vodách. Jo. Já vím, že v zahraničí se to začíná jako prostě no. projevovat víc a víc, že myslím, že na Traunu dokonce někde. Mm. Jo, mm. Možná mm. někdo napíše do komentáře, jako, mm. kde to je, je, opravdu, dostaně, je. je to ale uh, u nás. Češi? Hele, já si myslím, že dokonce i v západních Čechách, a ještě je to teda omezený i termínově, to znamená, že ty, uh, jestli to říkám správně, možná nás někdo opraví, tak uh, nesmíš uh, mít uh, delší návazec než dvojnásobek dílky prutů uh, do 15. června, to znamená uh, vlastně uh, kdy jsou hájení dravci uh -huh. a vlastně od 16. <laughs> můžeš mít návazec, jak chceš dlouhý. 20 uh, metrů. 20 metrů, no. Jasne. Takže já um, upřímně to pravidlo úplně nechápu, protože mi nepřijde. Úplně no v souvislosti s dravcama je to takový a, zbytečný. A, přesně tak jo, ještě prostě, k tomu. No. Jo. A, takže máme dvě varianty, buď to, buď to si uděláme. 20-metrový francouz, který já si třeba připravu ve Slovensku, kdy uh, opravdu jsem, jsem schopen, s tím heavy body to takovým heavy body. <laughs> heavy body, tak, odhodit možná i přes, přes lehce přes 20 metrů. Uh -huh. A vím, že, vím, že možná mi to mnozí z vás neuvěří, ale, ale přijďte se. Já to věřím já to věřím, <laughs> protože jsem to, viděl to na vlastně oči. Je to, je to opravdu takový jako komplikovaný hod, ale, ale nosí své ovoce. Uh A druhá cesta je teda s tou nymfovací šňůrou, kdy já jsem zastáncem toho, že francouzský návaz by za žádných okolností neměl být ujímaný. Myslím si, že to postrádá jakýkoliv smysl. Ujímaný zase pro ty, kteří neví, tak prostě postupně stenčující se. Přesně tak. Dřív byl trend, že prostě se dělal postupně stenčující se třeba z kamoufilů že jo, prostě se silonu od čtyřicítky, různě se to prostě navazovalo na sebe, různě se prodlužovalo, experimentovalo s dílama. Ano. Dokonce se na koncový dávali tlustší než předtím, ano, ano. že to mělo takový jako kiovitej efekt, jo, jo, ale jo, jo. ta doba už je pryč. Ta doba je pryč, přesně Více tak. Víceméně a, a, a dá se říct, že jsme za ty leta přišli na to, že stačí jeden monofilní vlasec, v nějakým určitým průměru, protože čím je samozřejmě ten vlasec tlustší, tím větší klade odpor větru, což při nahazování může být problém, může to být problém potom i při samotném infování ve větru. Při vlastně, té prezentaci, že jo? Přesně tak, čím větší vítr a tlustší vlasec, tím větší, oblo, tím větší pytel. A to je vlastně princip, že to je francouzské nymfy. že vlastně minimalizovat... a minimalizuješ vlastně ten nějaký pohyb prostě ve vodě, vlastně to, že to je vlastně, vlastně jako deadman. Jsme, jsme, je, je to je to takový feeder. Jo, když bychom to přirovnali. Jsme... Feeder plavačka. Přesně tak. Jsme jako s tou muškou i hned v kontaktu. To znamená, musíme ten průjezd, který jsme měli při nymfování tenkrát, že jo, ještě s těžkými s, plovkama, šmurama, s šmurama, tak tam bylo, že úplná úrampa, A táhlo to strašně. A táhlo to, jo. Hmm. Takže, takže hmm. proto ta francouzská. S tím, že já vlastně už, už, už leta používám nějaký žlutý vlasce na, na samotné to tělo toho, toho francouzského návazce. Hmm. Dneska asi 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 jeden, jeden z nejlepších. Tak, uh, BiColor, máš to. Bico ne BiColor, právě. Mm -hmm. Tohle je, toto je, toto je uno -color. Uno -color. <laughs> To je prostě jednobarevný vlasec. To je jednobarevný žlutý vlasec od Hanáka. Tady aktuálně v průměru 20. Okay. Jako až tak, děláš francouze, jsi tak tenký jo? Tak? Jasně, jasně, Já myslím, dělám nejtenčí 23. Jo. Jako. Jo, jo, jo. Hele, já dělám dva průměry, respektive 3, 20, 23, na ty naše české podmínky. Jo. S tím, že samozřejmě, když by foukal, vezmu 20. Jo. Když fouka nebude, můžu vzít 22, 23. 20. S tím, že do Slovenska nebo na ty velké řeky, kde nepoužívám tu trojnulku, ale mám tam. Opravdu 20-30 metrů eh, francouze, eh, tak tam používám 28. Uh -huh. jo? Eh, s tím, že aby, abych dobře viděl eh, konec eh, toho francouzského návazce, tak pak používám tenhle ten eh, růžovej, který je velice dobře vidět. Možná jsem ještě nezaznamenal líp viditelný eh, indikátorový vlasec. Uh -huh. Je takový uh -huh. sitej, víš, a, a dost okay. se jako rozsvítí. Uh -huh. a s tím, že použiju vlastně dva mikrokroužky Dva, dva tam dáváš, mm, jo? Mm, mm, na ten konec. Jo, to znamená, já udělám, dejme tomu 4,5 metru pokud použiju trojnulku nymfovací šňůru, použiju 4,5 metru a žlutýho mikrokroužek 30 cm aranžovýho mikrokroužek, mikrokroužek Otovo. No, tak pokud si ale správně pamatuju, protože jedna vlastně z tvých vychytávek, mm -hmm. která... Oh, to je pravda, je to pravda. Címě, ještě, ještě, ještě tam jeden mikrokruh, je schovaný. Je že to, tak, to, to když tak možná zmíní, protože to si myslím, že toto je, pokud teda jo, jo, jako jo, to chceš. To si myslím, že je jako opravdu uh, velká já to, vychytávka. Já to ještě dělám teda trošičku jinak. Já když vpíchnu žlutý vlasec do šnůry, tak po nějakých 30 cm dám první mikrokroužek. A je to proto, že já rád ty francouzský návazce uh, Točíš. měním. Dá se říct, před každým uh, závodem si udělám novej. To znamená, mám rád, když je opravdu uh, neodřený, čerstvý, neskroucený, absolutně rovný. Takže jenom ještě na vysvětlenou, nejdřív je šňůra, normálně vpíchnutý, prostě asi trošku tlustší. Uh, může být, může být. Jo, že bych tam být. asi dal tu 25. Jo, jo, 30 cm. Mm, a vlastně mm. a i kdyby se ti náhodou nedej bože odpálil ten mikrokroužek tady, tak, tak ho můžeš navázat tak, a neskracuješ ano, tu šňůru. Přesně že? tak, přesně tak. A do toho dáváš až ten vlastní francouzský návazec. Ano, ano, ano. S tím, že lepím to akvasílem, což je takový to lepidlo třeba na opravu goráčů. Pružný, jo. Přesně tak, přesně tak. Přesnost to vytvrdne a dá se říct, že to že to vydrží na věky. Mm -hmm. uh, co se potom týče chytacího vlasce, tak už už leta používám fluorkarbon, uh, leta používám uh, hanácký fluorkarbony s tím, že na to naše, na to naše závodění a to, chytání to na stačí. to naše chytání, na to naše závodění používám, používám vlastně desítku, nebo dneska je to 0,104. Mhm. Ideální vlasec na, na ryby do těch 30 cm, bych řekl. Jo. Jo, jo. Jo. A pokud budu, budu, chytat někde nějaký nasazený duháky, dan dvanáctku pokud nechci trhat, dám 14 a tak dál a tak dál. Jo, s tím, že často se mě lidi ptají třeba, na co chytám v tom slovinsku, tak dneska aktuálně je to 16. Jo, s tím, že pokud by mi ty ryby nebrali, nebo by jsem opravdu chtěl zimnit, tak bych potom zvolil klidně 14. Jo. Ale pak bych možná zase šel z té Aftma 5 na Aftma 4. Jo. Jo, takže já dneska, já dneska vlastně od, mám pět nymfovacích prutů, od trojky do pětky, Tři, metr... <laughs> <laughs> takže se liší ne, ne a vtmou, ale i tou délkou. Ano, ano, ne. ano. Jo, takže mám 3 metry a mám 3 metry, 3 metry 20. Mm -hmm. jo, s, tím, že, s tím, že s tím tak, tak, tak různě, tak různě laboruju. Mm -hmm. uh, další vlasec, který se, mi, který se mi velice, ale velice osvědčil, je, je fluorocarbon od, od firmy Fullink Mill. Mm -hmm. jo. Uh, Používali jsme ho ve Slovinsku a, a, a kamarád, kamarád z mostu David David Kunc. Tenkrát jsem mu půjčil 14 a ten tomu nemohl věřit, co ta, co ta 14 všechno vydrží. Takže tohle je u mě dneska za poměrce na výkon, a druhý vlastně z pořadí, který, který, který mám vždycky, vždycky v záloze. Mě se překvapuje, většinou jsou jako na tom k, k, jako kryt prostě takovou hmm, tou gumkou do vlasu jasný, a tady je vlastně prostě je, jako, je fakt guma. tady je že se vyloženě... trošku bál, víš, jako jestli uh, já náhodou to, nějak nedr, já ne? to nějak nedrhne. Já to, já to Igor, taky jako často sundávám tu gumu. Jo, hmm. jo, jo. Ale co mají dobře, když řeš, že... ty seš jsi zrovna tady na takové věci no, hodně no, pink no, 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 jako, no? Já, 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 tu gumu sundávám. ale co se mi na tom líbí, každý průměr má svoji barvu gumy. To je. to je super. A počkej, Takže to Musíme, ne, cívka je furt červená, ale máš různý barvitý. Uh, ty gumy, což musíme ještě doletět s frantou, aby jsme i tady. To je neli, dobrá poznámka. Jo, no. aby, aby člověk, když má třeba držák, že jo. Jako třeba takhle. Přesně jo. tak, přesně tak. <laughs> Já to dám, že roky si to vlastně převím, jo. Uh, protože jsou zvyklý tady na ty modré modrý prostě jo, cívky. Jo, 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 a že to jo. přemotávám pomocí vrtačky. Jo, prostě vlastně, vlastně. Takže ty, ty cívky mají 20 let. Jo, jo, jo. jo. <laughs> to, <laughs> to, to, s, s, to jsou, jsou Takže star... velice, velice UV stabilní. <laughs> No, materiál. No, občas jako nějaká se to, ale já jich naštěstí <sík> mám <sík> na dost. Aha, jo, a prostě aha. si to převinu a vím, že prostě uh, desítka je červená, jo, jasně, prostě jasně. Jo, a tak dále. Tenhle tohle držák samozřejmě šetří, šetří čas, že jo. Hlavně, hlavně třeba na závodech, že nemusíš furt otevírat. Ale Já jako vím, že prostě jsou takový jako dva přístupy, co se týká... Já mám ten, jasně, ano. Je takový, že prostě všechno musíš mít schovaný a pokud možno nic, aby ti neplandalo. A potom francouzské, kteří prostě jsou jak kolotočáři prostě. Ty mají ty... Odklápěcí prostě, ty zásobníky, a i španělé to takový. Ano, ano, je to takový... Vždycky jsou mají. Západní trend, no. Okay, takže, takže, to jsme u Takže to jsme, to jsme A velice, důležitý, velice důležitá věc unifování je potom rozestup mezi mužkama a celková dílka toho chytacího vlasce. S tím, že na ty, na ty naše běžné vody, kde my, kde my závodíme a nechytáme vlastně v hloubkách, dá se říct větší jak metr, metr dvacet, někdy metr půl, že jo? Mm -hmm. a, tak celková dílka toho toho mýho chytacího návazce je takových metr dvacet, metr třicet, s tím, že mm -hmm. rozestup mezi mužkama dávám kolem 55 padesáti. Yeah. A Já co mám odměřený, tak dávám vždycky první dávám 60, jo, jo, jo. protože pak, samozřejmě, když jasně, měníš, tak ukusuješ. A, jo, pak vlastně. třeba pět, jo, jo. a, v závodě nesmíte mít mušky blíž jak 50 cm. Přesně, centimetrů. Tak, přesně tak. A podle mě to ani, ani nemá smysl. Dřív se říkalo, že no, možná jako jako při chytání, byly doby, kdy se chytali jo, jako 30 cm. Při chytání parem třeba, nebo když opravdu je nutné mít ty mušky na dně, což při tom nejsem úplně toho zastánce, když se nechytají zrovna teda parmy, nebo, mm. nebo nějaký podoustve, nebo tyhle, ryby s tím nosem. <laughs> uh... takže, takže mám vždycky 50, s tím, že samozřejmě čím, čím, čím v čím větší hloubce potom chytám, tím víc tyhle ty rozestupy potom, potom prodlužuju. To znamená, když budu chytat na ohři, kde chytám ve dvou metrech někdy, někdy ve dvou a půl, že jo, v těch nejhlubších jamách na ohři, dělám návazec klidně tři, tři a půl metrovej, kdy je rozestup mezi, muž, jo. Rozestup mezi mužkama je klidně metr. Jo, a zase ty mušky nemají, mm uh -huh. nejsou dva půlky kuličky, ale jsou to tři osmičky nebo nebo, štyrky, jasně, nebo heavy body, jo, takže tam zase, když by byli hodně blízko u sebe, se při tom, při tom házení by se to hodně motalo, takže i, i proto. Jasně. Teďka, mužky jenom tak jako naznačíme, jasně, to jsme si říkali, jasně. že když tak uděláme nějaký další jako speciální jako díl tady té série, ale uh, zajímalo by mě, jestli nějak experimentuješ s těma uh, zátěžema. Jo, protože vím, mm, mm, že prostě historicky někdo říkal třeba zkusit těžší nahoru, mm, lehčí mm, dolů. Mm, děláš to? Protože ale, já teda jsem jo, zastánce toho, že nejtěžší uh, ještě, vždycky dole. Ano, ano, uh, tak, uh, tak, uh, tak, uh, tak to dělám i já. Uh, já protože, že... Co děláš ty? Jak, jak já? Prostě, mm, že... Já jsem nikdy nedal, nikdy nedal těžší mužku nahoru. Uh, ale, ale, ale viděl jsem to a a možná to někdy při hlavně nymfování třeba ve břehu, mm -hmm. v nějaký menší vodě, kdy chceš aktivně chytat na obě mušky a nechceš, aby ta koncová by fakt byla úplně na dně, tak potom, potom to třeba, třeba dává, dává smysl, ale zatím jsem nebyl, nebyl přinucen, to, přinucen to vyzkoušet. Uh, takže já dávám a mám takovou lehkou úchylku, že uh, většinou, uh, když závodím, tak obě dvě, obě dvě ty mušky mám stejně těžký. Takže Aha. Uh, málo kdy, nebo asi skoro nikdy by jsem nechytal dole trojku, nahoře dva a půlku. Jo, radši, mh, mh, radši to vyřeším třeba dvouma, dvě osmičkama. Jo, takže tak, tak to je zajímavá poznámka. Já teda jako to je to je nějaká porucha to. Jo, takže OCD nějaký prostě. jako. Ano, Tohle jako asi moc smyslu nedává. To je prostě totova úchylka. ano, ano, takže klidně můžou opravdu lidi zkoušet a a a samozřejmě. si pamatuju vlastně že v určitých situacích je, je je dobrý mít mít do velký hluboký jámy velkou těžkou mouchu a, a nad ní jednu, jednu mikro třeba s dvou a půlkou kuličkou, 20 i jo. na velký starý ryby. Jo? Takže samozřejmě jsou situace, kdy to člověk takhle, takhle, takhle může použít. Mm -hmm. a, a co se týče mušek, tak uh, používám ty nejzákladnější, mám nějaké i svoje tajné typy, ale to bychom možná mohli probrat. Probrat příště, no. protože to bude na díl. Jasně. <laughs> no. A co se týká těch uchýlek, tak takovou zajímavou úchylku měl v tomto jako nymfování Pavel Macháň, aha, aha. který dogmaticky nikdy nesměl, ale to si myslím, že možná budeš mít podobně, nesměl zkombinovat jako třeba kuličkovou mušku a blešouna. Taky to nedělal. <laughs> prostě never. Mm, jako, jo. Vždycky musel mít buď to dva a mm, mm, anebo dvě koule. Mm, jo. Prostě mm, jako... Vždycky. <laughs> Úplně se osýpal, jako když mu to někdo řekl, že by to takhle dál. Jako, je pravda, že že, že že při závodech moc, moc nableživce nechytáme, ale o to více chytám, když si jdu zachytat nějaké pěkné velké ryby, protože... Uh, často funguje. Často to funguje. Uh, uh. OK, uh, tak toto bychom měli jako to vybavení a teďka uh, samozřejmě uh, mám tady takovou jako další prostě uh, poznámku, cílová ryba, mm, jo, mm, kterou mm, prostě jako tím, jasně, eh, tou nymfou jasně, chytáš, mm, dalo by se říct vlastně jasně, všechno. Jasně. Jo, prostě. Hele, přesně tak, já jsem já jsem dokonce chytil na nymfu i, i, i pár slunců na berunce, omylem, uh, <laughs> no jasně. <laughs> Počká, <laughs> a za tričko nebo? Ne, no máš za hubu. Ten největší měl asi 80, ale ten jas, bylo to při přichytání parem a, a on vlastně jak odevřel, odevřel tu, tu hubu a, a, a vyjel k hladině, protože tam nebylo zase tak moc vody a tak to dělal hlavou, tak mi vlastně tu 14ku přebrousil o ten kartáž jako yes. během pár vteřin. Yes. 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 Ale nějaký ty padesátky jsem jsem vytáhl, ale tak samozřejmě asi, asi tou nejcílovější rybou bude určitě pstruž Lipanem. Ale v každém případě je to výborná technika i na, na všechnu ostatní bílou rybu. Že jo? Jo? Takže tloušť, plotice, proudník, ouklej. Tam se nabízí taková jako opot, otázka, že jo? Prostě, jestli se liší hmm. vedení těch mušek v tomto případě, prostě hmm. jako, když se liší cílová ryba. Uh. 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 U té bílé ryby, u bílí ryby uh, když se chytá od břehu, tak, tak funguje absolutní zpomalení. Tam naopak si Myslím, že není dobrý tomu dávat nějaký aktivní pohyb. Přitom je to zvláštní, protože mm. vlastně při chytání na mokro tam ten pohyb tomu dáš a Jasne. to je to, co jí. Ale já, když nymfu bílou rybu od břehu, tak většinou se snažím tam dávat minimální pohyb. S tím, že teď jsme zrovna to řešili o víkendu na, na jednom z kurzů, kdy jsem klukům říkal, že bacha u, u tlouště nejsou moc vidět záběry, takže člověk musí se kafak do všeho, protože ten tlouště je schopen podopadu týmušky za ní dojet, klidně se otočit hlavou po proudu, mm -hmm. po proudu si ji dojet, Jasně. vzít do huby, požvejkat, zjistit, že to není grídlu a vyplivnout. A pořád jede vlastně s tím, pořád, že ty nevíš. Jasně tak. Mm. Takže na tom, na tom, na tom našem signalizátoru se nic neprojeví, proto doporučuji při chytání na nymfu bílé ryby eh, rozhodně nechytat ve větru. To je jako první, první věc. vítr nepřítel každého nymfaře. Mm -hmm. A sekat do, do jakéhokoliv mírního jasně. pohnutí Francouze kankoliv. Já tady k tomu mám poznámku, prostě používat kvalitní polarizační brýle. A to je další věc. Jo, protože v okamžiku, jo, prostě, když máš kvalitní polarizační brýle, tak najednou zjistíš, netýká se to jenom bílé ryby, zjistíš to, že prostě a, lipanti zebere prostě mušku a on souvá s tím proudem. Mm. Jo, no, prostě ano, a ty nahoře nevidíš nic. Nevidíš vůbec nic. No. Ale když prostě se koukáš mm. do vody, jo, což prostě vymlačí mm. s dobrýma mm. očima ještě a s kvalitníma polarizačníma brýlema byste měli dělat. Jo, protože tam stačí vidět nějaký pohyb. něco. Mm. Přesně tak a hlavně. Hlavně já třeba na, na to nejsem úplně tím největším specialistou, myslím, že je, je třeba David Chlumský, který fakt vidí každou rybu. David a Luboš. A, a, jsou, a ještě Drožák, to jako jsou tady, to tři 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 prostě, jako no. A vlastně spousta ryb se chytí na oko. Já jsem to využíval hlavně ve Slovensku, třeba při přichytání při lipanů na, na řeze Soča na tom hrdním Toku, kdy těch lipanů tam nebylo, nebylo tolik. Mm -hmm. A bylo dobré je, je na tom dně vidět, a, a, a hlavně to šlo vidět, když to měl kvalitní poledizáky. Uh -huh. Ty dneska používáš, používáš jaký? vlastně? Já, já používám, tak vlastně, že jo, teďka se nám podařila nějaká spolupráce pro reprezentaci, tak používám Vyry, uh -huh. x Bajly Xy, uh -huh. jo. Uh -huh. Oni nejsou tolik známí u nás, uh -huh. jo, uh -huh. ale třeba Bradley Cooper je měl v americkém sniperovi, jo, Aha. prostě. No oni, oni s námi nějakou balistickou ochranu, ne? Přesně tak, no, jo, oni jo, mají, že, že dokonce testují, že vlastně je položí a prostě dá dávají bodce do toho a že to vydrží prostě mm -hmm. a i třeba z brokády jako je prostě mm -hmm. výstřel. Mm -hmm. Tak já aktuálně teďka mám tady ty treky, mm -hmm. jsou mm -hmm. fajn, a, jo, jsou, jsou jako příjemný, jo, mm -hmm. prostě a zdá se mně, tady jediný, co je, že prostě já jsem byl na operaci s očima, jo, mám prostě vyměněné čočky a v okamžiku, kdy je trošku šero, Mm -hmm. tak já bych potřeboval trošku Shetlejší. jako světlejší, mm -hmm. A to bohužel jako vaje mm -hmm. nemá, mm -hmm. ale jakmile jakmile je prostě jako uh, slunečno mm -hmm. nebo prostě není úplně pod mrakem, tak fungují perfektně, mm -hmm. jo? prostě. Mm -hmm. No a ty používáš jaký? Hele, já si troufám říct, že jsem, že jsem velkým specialistou, co se brýlí týče. <laughs> <laughs> Musel jsem si na to doma vyhradit zvláštní místo v polici. A, a, a už jako sbírám spoustu věcí. A, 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 a brý... Jo, ty seš vědceš, jsem, jsem jako sběratel. A, jsem... <laughs> a teď jsem asi začal sbírat i brýle. A mám tady dvě oblíbené značky. Uh, jednou z nich je Smis, uh, což jsou uh, dneska pro mě asi, asi jedny z nejlepších uh, brýlí pro muškaření. A uh, od letošního roku nově, s, nově, <laughs> nově uh, se to samozřejmě stala, stala, i firma Wiley X. No. Uh, já jsem na to teda byl připravený, že se budeme bavit i o tom, takže jsem si nějaký vzal. No, ukáž, ukáž. Počkej, vzal všechny smysy? Ne, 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 ne. <laughs> Zase <laughs> Zase nějaký výběr, zase nějaký výběr, jo. Výběr z jo. Co se, co se muškaření týče, uh, přitom uh, jsou nejdůležitější ruce a oči, jo. Jak říkám, takže, takže si myslím, uh, takhle, já jsem byl dlouho zastánce toho, že za brýle nedám víc jak 500. Jo. No, tak ono jako jsou polaroidy, jo, že jsou brýle prostě různé. Prostě nechtělo se mi. Nechtělo se mi. stovek. Fakt jako, no. se mi nechtělo, nicméně někde už jsem to zmínil uh, po celém dnu, v takovém šeru ve Finsku na jezeře s těma starýma žluto-oranžovkama, poškilábalýma, uh, jsem uh, skončil chytání a žoudal jsem a kapal jsem si do očí, fakt jsem byl z toho unavený a tenkrát Jirka, Jirka mě dal pohlídnout přes smysy, který v těch vyšších kategoriích má, mají vlastně skleněný, skleněný čočky nebo skleněný skla, mm -hmm. kdy ten obraz je, je absolutně, absolutně čirej, ups, <laughs> absolutně čirej a krásný. Takže tyhle, ty, bíle ty od smisu. Uh, model Castaway jsou uh, asi podle mě jedny z nejlepších. Uh, já, jsem zvolil, uh, já jsem zvolil tady, uh, tady barvu uh, Polar Chromic Ignitor, <laughs> což je vlastně ta nejsvětlejší. Uh, VLT 40, to znamená. Tež to že... už je moc čísel moc pacement, jo. Propustnost, propustnost světla 40%. To VLT je velice velice důležitý, jo. Podle Aha. toho vlastně se řeší ta světlost nebo tmavost. To znamená, uh -huh. do těch, do těch nejslunečnějších dnů používají VLT 10%, který popustí 10% světla. A... a co to znamená, to VLT? Propustnost světla, 10%. No počkej, ale Přes v, čučku. VLT… ta zkrátka? No. Nemám anonk. Kajnánek. <laughs> ale možná tohle bude light. <laughs> Zlepšuješ Takže šeně. možná very light uh, <laughs> něco. <laughs> Ty, okay. jo? Takže VLT uh, za mě uh, to chce dvoje brýle. Jo, prostě jedny, když je šero, jedny, když je sany, uh, když, je sunny, když, když, svítí. Jo. S tím, že uh, veliká výhoda, já už si nikdy nekoupím asi, asi úplně brýle uh, s polikarbonátovou čočkou, jo, mm -hmm. umělohmotnou prostě. Já už si uh, budu kupovat asi celoživotně uh, jenom, jenom sklo, a, a možná, že už si taky žádný za život nekoupím, protože to sklo by se nemělo poškrábat. Dokonce ani taková ta, ta to ti ukážu na dalších bílých, taková ta modrá. Nebo jsme měli udělat jeden díl jenom o brýlích. Modrá vrstva. Věděl, <laughs> modrá věděl, vrstva, modrá vrstva vydrží. Jo? <laughs> S tím, že tady rozhodně u polarizačních brýlí je, je hrozně důležitý nějaký krytí z boku, jo? Mm -hmm. kde vlastně. Smith to má vyřešený tady, tady, tady tou širokou, širokou nožičkou, někteří brýle tady mají dokonce, dokonce koušek, takovou malinkatou čočku, Lokínko. Lokínko, jo. Hmm. Takže, takže za mě jedny z nejlepších brýlí dneska na trhu na muškaření Smith Castaway, který mimo jiné taky můžeš, můžeš koupit na www.checknymf.cz na to bylo takový produktový okinko, jasně. Přesně tak, přesně tak, ale rád rád lidem doporučím to, co funguje, jo, jo, jo. A, a, a většinou většinou jsou spokojení. A samozřejmě ne, netrávíme životy jenom na rybách, ale i v autě. <laughs> a na ulici. <laughs> takže potom uh, Toto jsou mám, to jako, jsou playboyovský, to jsou playboyovský <laughs> na plážičku, <laughs> jo. Uh, takže, takže VL, VLT kolik? tohle je VLT 13, jestli si dobře pamatuju, mm -hmm. jo, takže Sunny Day, prostě Chorvatsko, jo, Loni s Lubošem, prostě na pláži, rajská pláž a pivíčko, je směst. zákon. A přesně tak, <laughs> a, a tenkrát jsem právě zjistil, jak, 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 jak kvalitní jsou, když mě, když mě moje dcera Ela vzala nějakou pěti korunou přes ty, přes ty brýle, já už jsem viděl tu, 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 tu modrou zrcadlovou, pryč. zrcadlovou vrstvu pryč a, a ani šrám, takže, takže doufám, že to tak vydrží, takže takže to jsou, to jsou brýle Smith a, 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 další brýle, ještě, ještě ty poslední, které bych vám teda rád, rád ukázal, jsou od, od našeho sponzora, od firmy Wiley X. Kdo je vlastně výhradním dodavatelem nebo distributorem brýlí Wiley X v Čechách? Wiley X je Morris, ale prostě oni mají vlastně ten e-shop, se jmenuje Save the Day. Mm -hmm. A tam jsou uh, vlastně nejen Wiley uh, nejen X, ale je tam třeba Goal Zero, což jsou battery packy. Aha, jo. Aha, aha. Plus je tam Leatherman, určitě aha, znáš, že jo, máš, je, přes jo, přes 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 prostě Leatherman, jo, prostě takový ten tool, jo, prostě mm -hmm. odkleští. Nářadí v kapse? Nářadí v kapse, přesně tak. A potom ještě, co oni mají, ještě mají. A, a, a. Ještě mají led. Lancer. čelovky, jo. jo čelovky. Jo jo jo, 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 jo. No, Hele, tam podej s tím modrým. Počkej. Takže když jsme u toho, tak to můžeme rovnou ukázat. Protože to teď, jo, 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 tu mám teďka novou, jo. A ta je jako, ta je jako, jako do vesty. Jo, hele. Ježiš, tu chci na sběr. Jo, prostě takhle oděláš, jo. Dá se jako polohovat, jo, prostě. Dá se ten pásek samozřejmě potom vyprát, jo. Jako pro běžce. Pro běžce to má prostě z boku i nějaký ten a, reflexivní pásek, jo. A svítí prostě klasicky jednou. Dvakrát ještě víc mm -hmm. přidržíš vypneš Aha. a když držíš při vypnutí, tak se přepne do červené. Jo, jo, jo. Což se říká, že červenou ryby nevidí. Přesně přesně. No, Nevím, jestli mm. je to teda úplně pravda, ale mm. já mám hlavně mi se líbí totiž jako ta skladnost. prostě dáš do kapsy mm. do vesty a to většinou nosím tady v té ale kapsi horní. Podle mě a... tohle bude dobrý i na cestu zo spory. <laughs> <laughs> Rozumím? Jo, takže, no, počkej ukáž, tak to asi pořídím. <laughs> No. Ach jo. Nevím přesně, který typ, ale když tak to dám to do já, nějakého komentáře. No jo. dobře, tak potřebuji no. potřebuju v myslel jsem, že ne. Dobře, no tak ještě, ještě bych jiký možná, možná naposledy ukázal. Vždy ty, ty takový já trans transparentní. Jsem vzal, já jsem si vzal trendy. Ty jo, jsi já jsem si vzal trendy. transparentní s tím, že co mě teda tady, tady u, těch, u těch zaujalo. byl to takový můj nápad, který jsem chtěl někomu prodat, ale bohužel teda už, už, to, někdo, už to někdo dělá. <laughs> <laughs> tak jsou vlastně takové lebočnice. Uh -huh. Který ty si tady vlastně. Zacvakneš, takhle, takhle z boku zacvakneš a, a máš tam takovýhle chránitko uh -huh. proti tomu světlu z boku, který ti pak vlastně uh -huh. uh, rozhazuje při tom koukání do vody celkový ten, uh, celkový ten obraz. Jo. Nicméně. Ty ale. Dobrý sluší Je tě. To šik. Jo, já, jo, jo. Takže mám dneska dvě oblíbené značky. Toto si myslím, že bude taková nějaká VLT, jako. Kolem 15, myslím, 15, že tady je. Hmm, maximálně 17. Jo. No. On je tam totiž takhle, ještě jenom řeknu, je tam velký skok, jako ono většinou mezi 20 a 40 dní z není. Jo, takže prostě pohybuje se to od 10 do 20 a pak je obrovský skok, protože takhle žlutý brýle si fakt kupují jenom rybáři. Jo, takže, takže těch nejžlutějších. No, brýlí, mluvíme i takhle. Žluté brýle jsou, ale ne polarizační. Jasně, to je jasně, ten jako jen. prostě že jo, důležitý moment, protože žluté brýle jsou i v takových těch různých teleshopinzích jo, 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 pro, jo, jo, pro řidiče, příšeří a tak, jo. Jo. Ale, ale důležitý point je prostě jako polarizovat. Hmm, hmm, hmm. No, hele, tak jsme to rozjeli docela na to, že jsme chtěli půl hodiny, tak hmm. máme už nějakých 11 minut navíc, hmm. a, ale a s tím, že vlastně polarizační brýle už v dalších dílech prostě probírat nebudeme. Přesně. Tady jsme si splnili, v dalších dílech třeba se zase, zase kromě něčeho jiného. Jo, třeba u mušek, jako jo, prostě. Hmm, jo. To byšlo. No, no. Mušky, ty jsme teda tak trošku odbili, jako, a ty si asi vážeš všechny sám, ne? Já si, já si no, Jigi, abych se přiznal. <laughs> Počkej. No, už, uh, už si nevážu všechny Počkej, sám. Počkej, jako mm. vždycky, když si pamatuje, jak se s každou Jako nymfy, jo. Nymfy si vážu sám, ale, ale někdy si, si rád mušku koupím, protože, mhm, protože někdy opravdu ty hodiny u toho strávený Uh, prostě bohužel, bohužel nemám. Nemám na to ten čas, takže někdy... Doufám, někdy, že rokerky kupuješ někdy, u nás. No, <laughs> je to tím směrem. <laughs> je to tím směrem. Takže, takže zrovna rockerky třeba nakupuju, protože rokerka je prostě moucha, která mě nějakým způsobem úplně nebaví. Jo. Fakt? No, to no, je tak jednoduchý. Se no, je, že jako, za večer udělám klidně 30-40. Jo, jako jednoduchý to je, ale, no, no. Když teda bereš, tak bereš. Uh, když beru, uh, beru různě, uh, různě, uh, různě ale, ale osvědčil jsem mi zrovna třeba za zase, firma Checknif, která má, která CZ. má CZ, která má velký výběr, dokonce tam mají i, i různé sety, takže můžeš si koupit mušky na lipana, můžeš si koupit mušky na, na pstruha, můžeš si koupit mušky do kalní vody, můžeš si koupit sérii, sérii, od Luboše Rozy, jeho, jeho nejlepších mušek. V budoucnu si budeš moc možná koupit i, i moji sérii, a na tom, na tom právě děláme. Já bych tam měl ne sérii, ale jednu mušku. A to tam vlastně je. To ta tam je, to ta tam je, je to je No a. a... A, takže, takže tady, a tady a je nepřebraný množství všech možných mušek a, a hlavně setů a setů s takže, takže můžu, můžu vřele doporučit a, a vůbec, vůbec není trapný to kombinovat a, a, a prostě to, co ti baví a co ti funguje a co umíš vázat, tak si udělej sám a, a co ti nebaví nebo co umí vázat někdo, jiný, jiný. někdo jiný líp, tak, tak to předej někomu jinému, takže, takže tak. OK, rozumím tomu. Hele, tímto bych náš díl o nymfování ukončil. Uh, myslím si, že uh, můžeme rychle navázat na nějaký další styl, ale teďka už pustím zase jináčí ukončovací písničku. Díky moc, uh, Vojto, měj se hezky a při u dalšího dílu se těším na shledanou. Čau, Jziky. Může být, ne?